Vůbec netuším, kde vznikl ten náhlej a velmi rozšířený zájem o nože Great Eastern. Dokážu si to odůvodnit tím, že to jsou americké nože, skutečně v Americe vyrobený. Dělají velice pěkný designy těch old typů, těch klasik dětkovských zavíráků. A používají uhlíkovku 1095 na čepele, což třeba k tomuhle křiváku si myslím, že patří. To je nůž, který dřív nosili všichni kluci v pokapsách. Každý kluk z vesnice měl takovýhle podobný křivák v kapse. Na pištělky, na proutky, na cokoliv dalšího. A samozřejmě taky to nebyla nerezovka na ty čepely. Chce to trošku péče, ale myslím si, že jsme příliš rozmazlený nerezovkama a různýma potahama, černěním, být blastováním a podobně. A přitom stačí ten nůž jenom používat, občas mu nabídnout něco mastního k říznutí a tu čepel držet v suchu a čistit. A když vyskočí liška, existují leštící pasty, kterou tu lišku sundáte za 3 minuty.